Dobrý den, vážení diváci. Informujeme vás, že tajemník městského úřadu v Tachově vyhlásil výběrové řízení na obsazení místa vedoucí finančního odboru městského úřadu v Tachově. Předpokládaný den nástupu je 1. března 2021. Písemné přihlášky do výběrového řízení mohou uchazeči zasílat do 6. 11. 2020. Nabízíme platové podmínky odpovídající zařazení do 11. platové třídy dle nařízení vlády, příplatek za vedení, po uplynutí zkušební doby osobní příplatek, 5 týdnů řádné dovolené, příspěvek na stravování a penzijní připojištění, možnost přidělení bytu. Všechny podrobnosti najdete na webu města Tachova nebo na úřední desce městského úřadu. Děkuji vám za pozornost.